Ahoj, já jsem Merča, tohle je Adámek a dneska nám přišel balíček, přišel nám od Baby Bio a já vám jdu ukázat, co v tom je. Adámek ještě neví a ukážeme vám, co všechno mají za produkty, abyste to viděli a pak vám ukážeme, další video natočíme a pak vám tam řekneme, jak mu chutnali a jak byl spokojený, tak jdem na to. Pojďali. Takhle to je zabalený, ok, takhle to vypadá. Yeah. Tak jako první tady máme kapsičky. Tyhle ty kapsičky jsou přesně mléčná svačinka, malina, banán. Takže paráda. Jako další máme polívku. Tahle polévka, tahle je maslová s dýní a mrkví a kokosovým mlékem. Na to jsem zvědavá, pak vám všechno řekneme. Jako další přišli. Je to menu, sladké brambory s rečetovýma pyré, aliajskou, treskou a guinoa. Takže další, tak to. Takže jsme zvědaví. Další máme ještě tady, tohle je od 12 měsíců a je to menu s máslovou dyní, farmářskou kachnou a polentou. Tak další, tady to, tohle přesně je sušenky s oříškovou příchutí. Kokery, hele, máš tam zajíčka. Je to zajíček. Tomáš, ukáž. Jako další je to ta. Je to od 15. měsíce. A je to menu zelenina s farmářskou kachnou. No, to jsou sušenky, Adámku. Sušenky, no. Jako další přišla kapsička. Tahle je pyré květák, vepřové maso s rozmarínem. No, sušenky máš. Další máme od 12. měsíce. A to je sladké brambory s kaštanovými pyrami a parmářskou. Další je dušená zelenina s jehněčím masem. Fakt to vypadá krásně. Líbí se mi to. Další je kapsička. Ty jsou z ovčího mléka a hruška. Ukáž. Jako další má očistel taky měsíce a je to přesný dávka švestková. Takhle. Tady musíš tak rychle, to je všechno. To nic jiného nemáš. Další černý menu. Je to mrky s rečetovým pyry, sladké kukuřicí a polentou. Takže na večer. Krásný. Jo, ještě mi tady dal mléčná svačinka, krupice a vanilka, takže taky dobré. To je super. Asi jsme vám všechno ukázali. Ještě vám to ukážu takhle narychlo, abyste to viděli. A pak vám dáme recenzi, jak to Adámek vzal, co mu nejvíc chutnalo, abyste viděli. Je ode dneška v akci v Rossmanu na 20% slevu na veškerý Baby Bio příkrmy. Takže určitě si tam běžte podívat, jestli vás něco láká. Se těším na tyhle ty sušenky. To budou fakt super. No, polévka. To je polívka. Takhle celé to je. Já vám to ještě přiblížím. Takhle. Víte, Rinko? No. Stačí. Takže máme všechno. Máme všechny příkrmy. Takhle se vám pak dáme recenzi. Můžete sledovat i můj Instagram, protože tam budu dávat během průběhu průběhu dávat storíčka, abyste to viděli. Takže vám dám i odkaz, abyste nás tam sledovali. A další video bude, jak je Adáme spokojený. Víte, Adámku? Tak jo, tak se mějte hezky. A pak
Další video bude s recenzí. Tak jo, ahoj, Vďaš, ahoj. Ahoj.